Stůjte nebo střelím! Ruce vzhůru! Uteč, holčičko! Nic na mě neskoušejte! Mějte ruce tak, abych je viděl! Zbytečně ztrácíte čas, žádný zlato nevezeme! Zlato možná ne, ale za to tuhle fajnovou společnost. Tak, aby jsme si rozuměli. Nepomýšlejte na žádný podraz. To by byla chyba. Velká chyba, která by byla vaše poslední. Můj přítel půjde od jednoho k druhému a bude vybírat všechny hodinky, šperky a podobné věcičky. Nepokoušejte se nic ukrejt. Dejte to sem. Nemohli byste nám něco nechat. Chceme tu začít nový život. To mi snad zlomí srdce. Nezdržujte to. A teď vaše šperky, dámy. Aspoň ten snubní. Mlčet. Vy tam, co to schováváte? Já? Nic. Co to máte pod paží? Cože? No nic. Dejte mi to. Bezvadný. Jsem rád, že jsme měli čest vás poznat. Ještě tam něco zbylo. Nebudeme mít ani na jídlo. Prosím. Chcete, aby jsme zašli hladem? Dělej. Měšec a peněženka, dneska mám šťastný den. Pane, milostivá, skonči to. Dej to sem. Nedotýkejte se jí. Má horečku. Co? Je to s ní moc divný. Po celém těle má fleky. Doktor říkal, že kdo se jí dotkne, tak umře. Tak co, už si je prohledal? Čeku, ne! Zastav se! Ty zprátku! Za ním!